Co takhle někomu udělat radost? Napadlo mě totiž, že když budou ty Vánoce, tak jednomu z vás splním se. No, vlastně to chci dělat častěji, tak dej odběr. Nicméně rozmohl se nám tady takový nešvar. MMA. A cože to vlastně je? Mixed Martial Arts. Neboli smíšené bojové umění, které kombinuje prvky různých bojových sportů či umění. Box, judo, wrestling, kickbox, muay thai a další. Zápasníci MMA zažívají opravdu drsné přípravy a jdou si tvrdě za svým. No a jak asi víte, tak bojové sporty v mém životě znamenají fakt dost a miluju je. No a stejně tak miluju Octagon, protože jejich turnaje v MMA a i videa, co vytváří, jsou fakt na světové úrovni. Takže když jsem se dozvěděl, že bude u nás na Moravě v Ostravě jubilejní 50. turnaj, neváhal jsem a napsal jim, že tam chci jít jako divák, ale že chci vzít random fanouška a splnit mu tak se. No a oni souhlasili. Hodil jsem tedy na Instagram soutěž a ze 4 mnou vybraných fanoušků Octagon vybral vítěze, který se mnou zažije víkend, jako ještě nikdo nezažil. Let's go. Zdar, Milane, šťastný a veselý, ty tady dej like, odběr a třeba se to splní jednou tobě. Pojďme na to. A few moments later. Potkali jsme Carlose a Milan tak mohl splnit svůj první mnoha dalších úkolů, které ho čekají. Dal jenom na půl plynu a už to zvedal předek. Já jsem ještě na plný plyn nejel. Ty vole, ten strop. Bráško, video začalo, potkáme Carlose, můžeme se podívat k němu do auta. Zatím dobrý začátek, ne? Pecka. Těším se jak svině. A začnou úkoly? No, nebudu ještě říkat. Tak jo, Milane, teď je Octagon Time, což je velká tiskovka, která bývá jenom 2x, 3x do roka. Jdu na to. Takhle. Tak jo, pojďte. Mami, doufám, že se na mě hrdá. Je ze mě totiž oficiální médium. Přes celou republiku to jenom měl. To bych proto neudělal. To video je super v tom, že to bude splněný i jsem pro mě, kámo, nejenom pro tebe. No jasně, Užijeme si to spolu. Yes, těším se na to. No, to bych nebyl já, abych nepřišel pozdě. Jsme prostě mezi 5 největšími organizacemi světa. Děkujeme moc. A my děkujeme Octagonu za to, co dělá pro nás, pro fanoušky, bo to dělá skvěle. Na tiskovce oznámili další tip Sport Game Changer o 1 milion euro a ukázali i trofej pro vítěze letošního ročníku, která stála 4 milionů korun. Pojištěnej jste, ne? no za mě pecka a přichází na řadu fighteři. David Kozma, Mati Peňáš, Ivan Buchinger, Terminátor, Carlos Vemo, Patrik Kincel, Attila, Dave. A oficiálně oznámený zápas na příští rok Vémola VEK 2. No a říkal jsem si, že dám Milanovi další úkol. Stoupnout a zařvat miluju Octagon. Miluju Octagon! Dobrý, jo. A teda na to, že to byla tiskovka, tak to tam dost vřelo. Marťas zamával mamce a tenhle týpek si šel dát stare down s Carlos. Jaký to je? Je to nepříjemný. Všichni hejtří, je to fakt nepříjemný. Jdem plnit úkoly. No. Kámo, sorry, běžel nám čas. Příště máš u mě 2 pěstičky. Plakát. Na který má za úkol získat 10 podpisů. Zatím má teda 2 z 10 a my pokračujeme na staredowny, kde zrovna je můj kamarád z pražské Gorily. Michal Konrad. A už teda víme, kam teda Andreas šel. By the way, ta atmosféra. Pak nastala Milanova chvíle. Bohužel neúspěšná. Následoval staredown jednoho z mých nejoblíbenějších fighterů Octagonu. Mati Peňáš. Po zranění lokte skoro rok nezápasil, takže mu držím moc palce. No a teď pro změnu nastupuje Milanův nejoblíbenější fighter, Vlado Lenga. A poslední 2 zápasy jsou titulové mezi Ivanem Buchingerem a Ronym Paradizerem a mezi Samsonidzem a Kejto, showmanem a miláčkem publika. Let's go. Masakr, ty vole, úplně jsem hotový, byl to pro mě zážitek jako prase, úplně nejsem. Takže zítra na to budeš sbírat podpisy. Zítra máš další úkoly, teď nás čeká jenom milá povinnost jít na pivo, na jídlo a večer jdeme do klubu. Převlečeme, umyjeme a jdeme do Víru, velkoměsta. Kamarádi tady mají akci. Kámo, těším se na zítra. Já jsem si pro tebe připravil malý dáreček, bylo to narychlo, takže jsem je to med od nás. Co merch, dobrý? Paráda. Yes! Pojdu do města. Boom! Držíš dietu? Čeká na signál. Ty se jo, zrovna a obrázky, jo? Když fouknu, tak obrázky budou u sebe. No, tak on. Jdeme. Jsme správně. Milan nikdy nebyl na dramech, tak to jsem přece tak nemohl nechat. Vlevo totiž hraje můj kamarád z Hradiště Martin, a.k.a. Madara, pak to krásně řezala i Bea, no a schválně koho vám připomíná tenhle DJ. Milan si party pochvaloval, ale mě ve 2 ráno už došly síly a tak jsem si dal gauči. A ano, poznali jste správně, je to Leduj ze závodu kolo versus auto. Leduj je totiž DJ. Kotromelec na dobrou noc a jdeme spát.
Vstáváme, OKTAGON je tady. No, ideální čas, noci oběd a zažít OKTAGON. Tak jo, my jsme vyfičákovaní a jdeme na co? Na OKTAGON 50. Jedeme! Bomby! My tam blídnem za něho, co, nechce, kámo, ty budeš plnit úkoly a já si to budu jenom užívat, ale dostaneš si pěkný dárky, jdeme na to. Mám tady ještě s sebou dres. Na něj bude sbírat podpisy, bude plnit úkoly a dostávat za to dárky, že jo. Pojďte s náma, jdeme si to užít. Dárek, čau. Těším se strašně, bude to top. Já jsem ti trošku kecal, máme VIPčka, jdem se najíst. Miluju jídlo a ten raut tam byl neskutečný. A pivečko tam čepoval mistr republiky. A teda bylo to znát. Holky, já bych ti chtěl moc poděkovat, fakt si plním sny tenhle víkend, mazec. Bohužel musím vypít 2. Ty jsi chudáček, fakt. Na sílu. Tak ještě jednou krásný dobrý večer, dámy a pánové, přímo tady v Ostravě. Kámo, neděkuj mě, ale děkuji lidem, co tady klikají. To díky nim můžu zažívat tyhle věci. Čím víc nás bude, tím víc toho zažije. Pecka, totální, já mám úplně tvé hustinu, buší mi srdce, takhle blízko klece, paráda ty vole. Děkuju. Jasný. Aréna se postupně naplnila a byla připravena na první zápas. Stejně jako Pepa Král a jeho svěřenec. První kolo bylo rozhodně na Míšovo straně a věřil jsem tak ve výhru. Pojď Míšo! Ale je to MMA, které dokáže být o 1 nebo 2 ranách, které vás položí na zem a zápas jste prohráli. Miguel jede se dál, stejně jako my na další úkol. Musíš se jít vyfotit s Gogim a obejmout ho. Milan neváhal ani sekundu a šel plnit další úkol. Je to tam. Máš úkol, s 10 fighterama si plácnout, než půjdou do klece. Bereš? Beru. Jednoho máme. A jelikož jsem na gala večeru pracovně, tak jsem si vzal pracovní obuv. Zápas číslo 2 nám přinesl pořádnou milu a byla to skvělá podívaná až do doby, než si Kotalík zvrtl kotník, prohrál tak zápas a Andrés Raška mohl slavit výhru a my společně s ním. Třetí plácnutí a třetí nadcházející zápas, kdy nastupuje Kertéš a pánové, musím říct, že to byla krásná podívaná. Zápas nakonec vyhrál Kertéš. A Carlos Vémola in the house. Ještě podpis za ní nemáš, kámo. Další zápas 0 plácnutí, protože mi Milan šel pro pivo. Vybral jsem si dobře. V dalším zápase Xavier dokázal ukončit soupeře, po zápase si řekl o opasek a taky o Terminátora. Johnny Walker z UFC. Teď společně s Milanem budeme mít možnost zažít něco, co jen tak nikdo nezažije. A to nahlédnout do backstage zápasníků a jak se připravují. Mimochodem vidím to jenom já nebo Kuba z PR s Milanem vypadají totálně jak bráchové. Takhle jsme. No a Milan má za úkol s 10 fighterama se vyfotit a získat 10 podpisů. Ten, co vyhrál! Wow! Děkuju moc. Nemáš zájem. Tak si můžeme udělat rovnou to, anketu tady s chlapcema, ne? No, co je? Co si tváříš? Jsi rád, ne? Jsme v Ostravě, máme tady 2 krásné chlapce a jeden z nich je David Olchava. Jak se máte zatím, chlapci? Super, užívám si to, je to vlastně můj první turnaj, takže já jsem nadšený. Já se těším na Matě, jak rozjede své bomby a dlouhý ruce. První kolo KO. Vlada Lengála. Doufám, že vyhraje KO, jak jinak. Myslím si, že to bude na body. Uvidíme. Sázka. A o co? No? Zařveš milu OKTAGON na konci. A jedeme bomby ještě. Okay. Tak jo. Jeli to, kopito, platí to. Jeden. Tak jo, díky kluci, užívejte večer. Čau. Ahoj. Já jsem Milan. Čau, já jsem Vlka. Cheers. Je. Dobrý. Jsi ready? No a co, jdu se rozehřát. Děkuju moc. Taky děkuju. Neskutečná jaká pokora z nich jde cítit. A teď si vemte, že Honza Široký Super, děkuju moc, kluci, hodně štěstí. Čau Milan. si zapamatoval Milanovo jméno. Kluci, pojďte, já na vás budoucí šampion. Já jsem Milan. Čau Rony, ahoj. Děkujem. Děkuju, hodně štěstí. Ahoj. Já jsem hotový úplně. Půjdu šefy, byl fakt dělat tebe. Vlada Lengal, you are second. I'm second! Maybe you can jog him a bit. Not little bit. Let's do it. I'm ready. The Keita Sterno, not just normal Sterno. What? The Keita Sterno. Okay. Oh shit, he's too dangerous. Thank you so much. Congratulations, yeah?
My jsme se včera viděli, ale bylo to tam takový. Ale tam byla tma. Byla no. Mohl bych tě poprosit o podpisy, jestli bychom se mohli... Musíš mít fixu. Mám všechno. Ten Andres ti to podepsal, nebo už tam nepřišel potom? Nepřišel. Andres, pojď sem. Gratuluju výhře. Děkuji moc. To byl ten fanoušek ze včerejška, jak se na něho vysral, víš? Ten Bookinger vypadá jak ty, tak to tam podepíš, vole. Autenticita. Přesně. Děkuju ti moc. Děkuju. Ať se dáme fotku, ano. Jo, děkujeme. Díky moc. Děkuju vám moc. Díky. Díky Vlado. Hodně štěstí a rozběhu. Díky. Čau. Nemám slov, je to paráda. Mám Vlada, jsem spokojený. Kámo, to pak prodáme, ale to je dobrý. To si zarámuju a budu to mít do konce života. Pište cenu. Díky moc, a štěstí. Jsme palce. Děkujeme. I pro mě splněný sen, takže Octagon, díky. Že neuhádnete, co se stalo. Milan vzal Buchymu telefon. Dobře, že jsi Tak si vydělávám. Už nemůžu. To víš, to jsou ty severní Čechy, vole, já to mám v krvi. Ale můžeš dostat výherce ze severní Čech, ale nemůžeš dostat severní Čech. Buchy, kdyby si to viděl, nechtěl jsem ti ukrást telefon. Nechci úplně předbíhat jedno z následujících videí, ale tohle je Norbert. Já okradu Buchingera, o telefon. Ty vole, to jsem se ukázal. Kejta! Dal bych si pivo. Na šílko! Zase si taky od cesty. Na zdraví. Víš, já se jdu podívat, co ještě musí splnit, kamaráde. Když tak večer fajka. Co se nesplní, to se dožere na pokoji. Já už musím přestat pít ty piva. A Martino, jo. 5, 6, 7, 8, 9. Ale potřebuješ jich 10, kámo. A nebo Vláďa, to je taky fajka. Já ti zavolám Martilu. Děkuju. Je to tam. Děkuju moc. A na řadu jde domácí borec Honza Široký. Honzovi přes veškeré snažení a podporu celé haly vítězství uteklo fakt o kousíček. Díky moc, že jste všichni přišli. Mějte se a bavte se lidi. Čau. No a kde je kamera, tam je Olchyč, a kde je Olchyč, tam je pivo. Jo, Milan už má dávno splněno, ale pokračuje v chytání Pokémonů dál. Jo, děkuji, že jste chytali i mě, vážím si toho. A Milan se rychle i blíží do finiše v plácání fighterů, tak snad Matěj bude stejně tak rychlý v kleci. A bylo to tak rychle, že to ani natočené nemáme. Matěj si král. Pak přišlo i na staredown mezi Carlosem a Pirátem, protože 29.12. si poměří síly v O2 Arena. Kdo si myslí, že vyhraje? On kvůli němu málem naboural, vole. Musel jsem ho rozhodit, vole, když je proti Vladovi. To je pravda. Nemu! A je tam 10. Sudety. Pojď první úder. Pojď! Pojď! Bohužel zápas se rozhodne na body, takže Milan sázku z Kundosaki prohrává a bude muset plnit trest. A Vlado na body prohrál. To je život. Někdy prohraješ, někdy vyhraješ. Ale nesmíš se vzdát, ne? To je za ten telefon. No a jdeme na předposlední a hlavně titulový zápas večera. Užijte si Ondrův legendární hlas. A zápas může začít. No řeknu vám jedno, Buky je žijící legenda československého MMA a to, co v tomhle zápase vydržel, tak by vydržel fakt málo kdo. Bohužel Buky prohrává a Ronny se stává novým šampionem. Sázka je sázka, kámo. Miluju Octagon! A před námi je poslední zápas a také titulový. Proti sobě nastoupí Samsonidze a Lozen Keita. A proto všichni společně jdeme!
Kejta s naprostým přehledem vyhrál a široko daleko nemá konkurenci. Výborný zápasník a skvělý bavič. Jaké to bylo? Paráda, Ondro a Palo smekám, to co jste dokázali je frajeřina. A tenhle turnaj byl naprosto skvělý. Jedeme! Bomby! Kámo, jak jsi to užil, bylo to dobrý, stálo to za to. Paráda Stojí za to to bylo. sledovat Olkyče na odběr. Yes, určitě všichni dejte odběr Olkyčovi, fakt plní lidem sny a Příště můžeš být kámo ty, nemáš zač, rád jsem tě potkal. Jsi super chlap. Vidíme se určitě někdy zase. Moc krát děkuju. Vidíme se příště. Čau. Baník? Baník, a paní ve Slovácku, to je vajzlo.